Vlastně, když jsem byla malá, tak jsem chtěla být buď prezidentka, nebo čarodějnice, nebo učitelka. Ta technologie je, je obrovská magie, že jo. Stálo to za to, protože Google má jméno v technologickém světě a zaměstnavatele na to slyší. Právě jste poslouchali Kristýnu Sodomkovou, která pracuje jako software developerka v zahraniční bance. A jestli vás zajímá, jak Kristýna do banky doputovala, poslechněte si další díl Čekyta z podcastu. Čekitas podcast. Čekytas. Ahoj, od mikrofonu vás zdraví Honza Schenbauer a se mnou je tu také softwarová vývojářka Kristína Sormuková. Kristýno, ahoj. Ahoj. Co dělala Kristýna před rokem? <laughs> a před rokem jsem ještě učila na malé základní škole, nedaleko od místa, kde bydlím, takže jsem byla klasická učitelka. A co se učila? Učila jsem už v té době IT, ale nebyl to obor, který bych vystudovala. Původně jsem angličtinářka, zeměpisářka. A jak se učila IT? Jak se učí IT vlastně na škole? Prosím, děte, obrovský dotaz. O, jako Na to by se dalo povídat o, asi několik dní, ale ve zkratce bych asi mohla říct, že se to hodně mění v poslední době. Hodně se do informatiky ve školách investuje. A za mě by to chtělo teda ještě víc. A viděla jsem tam velký mezery v tom, a v tom, co děláme s dětma. takže. A co jsi s těma dětma dělala? Jsi, protože na to IT jsou jako dva pohledy, mm -hmm. na tu výuku IT. A to je, že někteří ještě dělali tu jako starou, že se tam dělají ty PowerPointy a ty mm -hmm. Wordy. A ty zase jsem se setkal s učiteli, kteří to učí, jako že se tam už učí i základy programování. Já jsem nepředstírala před dětma, že všechno umím a všemu rozumím a hodně jsem se nechávala inspirovat i vlastně od těch samotných žáků tím, jaký technologie potřebují, co je láká, kde třeba bych asi měla přitlačit na nějakou bezpečnost pro ně a informovat je o tom, co, kde by měli jako víc přemýšlet sami. A snažila jsem se, aby viděli, jak třeba si informace dohledávám, a aby oni sami se vlastně v tom oboru vzdělávali. Nicméně nějaký základní témata a okruhy jsme měli. Hodně jsme dělali robotiku, to mě bavilo hodně moc. A žáky taky, protože většinou to bylo téma, kterého se báli, ale pak, když zjistili, že to dokážou a že můžou vymýšlet sami a tvořit sami roboty a programovat je, tak to bylo asi nejoblíbenější oblast z IT. No a pak jsme se učili klidně programovat, děti si vytvářely sami vlastní hry ve Scratchi, to je asi hodně rozšířená a oblíbená aktivita No v podstatě jsme dělali všechno, co mé kolegyně většinou sami ani jako neskoušeli a nezvládali, takže z toho měli ty žáci většinou dobrý pocit. A když se tě tam vedla tě k tomu ta pedagogická fakulta, že by ses už na té pedagogické fakultě naučila část základy programování a už by si šla do toho školství s tím, že jako částečně programovat umíš? Vůbec ne, za a proto, že vlastně IT nebyl můj původní obor, a řekla bych, že úplně jako tu informatiku, tak aby se využívala i v dalších, v dalších předmětech, jako je čeština, matika, fyzika, vlastně všechno, na co si vzpomeneš, tak to tam úplně nebylo to hlavní zaměření, a spíš to bylo takový jako víc konzervativní, jako přístup k tomu, k tomu vyučování toho oboru. A když jsem pak si dostudovávala ještě vlastně učení na prvním stupni tak tam už se o tom mluvilo, ale zase přišlo mi, že je to spíš pořád ještě na druhý, na druhý kolej oproti jiným oborům. A k tomu programování teda se dostala jak? To byl nějaký tvůj zájem těm dětem přinést něco navíc? Já jsem si tak jednou stála ve zborovně a řekla jsem si, že vlastně jako nechci, aby mi ujel vlak, že chci rozumět civilizaci okolo sebe, nevím, jak funguje televize, nevím, jak funguje telefon a řekla jsem si, že si to prostě zkusím nějak naučit, jestli mi to aspoň trochu půjde. No a tehdy jsem našla vlastně reklam, jako reklamu na Checkitas a ze všech možných nabídek jsem si vybrala právě právě je. A jsem za to strašně ráda teďko. Takže a. jsem se začala sama vzdělávat. Takže ta prvotní motivace ale byla rozumět světu okolo sebe a umět to naučit děti? Přesně tak. A čím si začala? Potom obvykle holky neví, kde začít. Věděla jsi v tu chvilku, jaký první si zvolit? No Tak uh, jako asi většina lidí v mém věku jsem začala na Google, takže jsem si vyhledala, co se vlastně mám chtít učit, nebo jak, uh, jak do toho oboru vplynout A uh, zjistila jsem, že uh, když nemám technické vzdělání, uh, tak je dobré si upevnit nějaký základy, abych jako se orientovala alespoň jako v nějaký základní terminologii. A potom jsem šla potom nejsnažím, což je většinou naučit se. Kódovat webové stránky. a. Já tě přišlo. přeruším, co, co to je ta základní terminologie? Když by teďka žena byla na začátku, tak co si pod tím představit? Uh -huh. um, tak um, co se týče hardwaru, tak uh, třeba aspoň trochu rozumět, jak to vlastně v tom počítači vypadá, co je to procesor, jak to funguje. Uh -huh. <laughs> a co se týče softwaru, tak um, uh, rozumět třeba tomu, co je. Aplikace, nebo co je to vlastně vývoj, co je to testing, um, co jsou to webové stránky a, a tak dál. Takže vlastně toho je spousta a člověk může mít nějaké představy, ale když nemá to samotné vzdělání, tak um, tak to může docela bolet. Potom se vzdělávat jenom v jedné úzké části. A jak oboru. jsi pokračovala ty, teda když jsi se zorientovala v těch pojmech, což už si měla nějaké předpoklady, jako když si to měla na škole, ale když jsi řekla, jo, tak už to vím, tak potom si pokračovala jak? O, vlastně já jsem se začala vzdělávat ještě jako učekýta zdřív, než jsem se s tím oborem setkala potom jako na té pedagogické fakultě na prvním stupni pro ty základní školy, protože teď už se vlastně učí od čtvrtého ročníku, což je super. Uh, nicméně hm, já jsem vlastně hodně googlila a nejdřív jsem šla teda po těch jednodušších kurzech a osahávala jsem si vlastně uh, jako ten obor jako takovej. Začínala jsem právě uh, v Budějovicích, tehdy ještě tam byla pobočka Čekytas. Začínali jsme, uh, jako myslím, že se ten kurz jmenoval Web od A do Z. A tam bylo super vlastně přístup kluků i holek, který nás jako učili, že jako člověk o, se mohl ptát úplně na cokoliv, to je vlastně jedno z, jedno z hlavních hesel heselček, itas, že žádná otázka není hloupá a to mě strašně uklidňovalo. Jenom protože... ta nevyslovená. <laughs> jo, pravda. No a mě vlastně uklidňovalo, že o, tam nás byla kupa ženských a nikdo jsme ničemu nerozuměli <laughs> a ptali jsme se prostě na všechno a to bylo super že um, jako se nikdo někomu za nic neposmíval, že jako Ježíš Maria, ty nevíš, co je, nevím, firewall a prostě nebo nerozumíš tomu, co je Wi-Fi a podobně. Takže, uh, takže to byl super přístup. No a, um, potom, co jsem vlastně dokončila tenhle kurz, Jak tak jsem se byl roz... ten kurz? Hláze ten byl asi tři intenzivní, měsíce. Ne? Uh -huh, jo, tři měsíční. A to jsi jsem... dojížděla? Jo. Jak často? Jednou týdně. Dnesky. Asi 100 kilometrů, nebo kolik to bylo tehdy, nevím. No a pak jsem dělala další a další kurzy. No a o tom mi pověz dál, jaký další a další kurzy si dělala. Pak jsem dělala Python, programování, protože víc jako se mi líbilo něco tvořit. Vlastně, když jsem byla malá, tak jsem chtěla být buď prezidentka, nebo čarodějnice, nebo učitelka. Učitelka už jsem byla, prezidentka už být nechci. A jako ta technologie je, to je obrovská magie, že jo, jako mu kdo nezná, jak funguje, tak vlastně to tak se může zdát. A ten počítač je v, jako skvělej v tom, že vždycky poslouchá, to je super a to mě hrozně baví, takže <laughs> <laughs> rozhodně jsem věděla od začátku, že jako spíš mě baví ty uh, obory v IT, kde člověk něco tvoří a ten stroj pak dělá to, co má, než ty obory, kde jako testujeme třeba nějaký extrémní hodnoty nebo případy, takže spíš vývojářka. Takže si jste... Vlastně z webu si se přesunula do toho uh, vývoje softwaru. Uhum, uhum. Kde byl ten přerod? To si dávala do, potom další kurzy a ještě si na to navazovala, kolik jich celkem bylo. Ty jo, já ani nevím, ale já si myslím, že třeba sedm, osm. Některý byly kratší, některý byly delší. Aha. Některý byly víc intenzivní, z něčeho si člověk odnese víc, to je asi různý. Uh, taky jsem dělala Java, Javascript. To z té Javy mi šla pak docela hlava kolem a vlastně po takovém okruhu všech možných kurzů jsem se rozhodla, že ten Python byl vlastně jako mému srdci nejbližší a myslím si, že i pro začátečníky je jako hodně přátelský, takže proč, proč ne? A přenášela si to i do výuky? To, to co se naučila? Totálně. To, to jako pro ty děti byla obrovská motivace, když viděli, že pančelka se taky jako něco učí co já jsem jim říkala, děti, já tomu ještě nerozumím, ale děláme třeba tohle nebo tohle. A mě by zajímalo, co jste dělali jako dětmi. <laughs> Hele, třeba, no už je to nějaký pátek, tak snad si vzpomenu, ale kromě té robotiky, tak jsme vytvářeli právě třeba hry, kde děti jako si mohly udělat vlastní grafiku, takže jsme se učili grafiku a snažila jsem se spojit víc věcí dohromady a snažili jsme se třeba psát já teda v češtině i jako nějaký slohy, aby se jako naučili používat textový editory a aby pochopili, že jako IT není nudná, uh, nudný obor, kde jako člověk sedí u počítače a trápí se, ale že to je naopak ten počítač jako náš velký pomocník. Ty jsi mluvila o kurzech Čekytas. Hmm. Absolvovala jsi i nějaký jiný kurzy, než jenom od Čekytas, než si se stala tou vývojářkou? Díky Čekytas jsem dostala stip stipendium na kurz od Google a to vlastně bylo celý. A to byl který kurz? A jak dlouho trval a jak probíhal? <laughs> to byl kurz IT Support a taky právě v rámci mý filozofie rozšířím si znalosti a vědomosti. Já jsem si myslela, že na šest týdnů ale když jsem pak dokončila těch šest týdnů, jak jsem zjistila, že se tam otevřelo další okínko a že celkově ten kurz je na šest měsíců. Ale bylo mi tak líto ty práce a toho času, který jsem do toho investovala, že jsem se rozhodla to dokončit. Co následovalo o tom, co jste to dokončila? Nebo jak moc náročný to bylo? Kolik jako hodin si u toho třeba mohla strávit? Stálo to za to? Stálo to za to, protože Google má jméno v technologickém světě a zaměstnavatele na to slyší. Takže jo, stálo to za to, bylo to docela bolavý, protože asi všichni, kdo jsme jako, jako buď ve výkonu nějaký práce, nebo, nebo máme rodinu, nebo něco, tak jako toho času není moc na zbyt. A když se člověk rozhoduje mezi tím, jestli si pustí seriál, anebo jestli si sedne k počítači a bude se učit šifrování, tak je to někdy třeba velký přemlouvání. Ale stálo to za to. A kolik jako hodin třeba v týdnu si tomu věnovala, jenom abych měl představu, jestli to bylo jako o tom se přemluvit dvakrát večer, anebo každý večer? Každý večer. Každý večer. Mm, bohužel ti neřeknu jako přesně to číslo, oni to tam mají i nějak rozepsan, kolik uh, hodin jako týdně tam strávíš, ale už si teďko nevzpomenu, ale bylo to každý den. Takže jsi zapomenula heslo na Netflix mezi tím, <laughs> co jsi to Já mám uložený. <laughs> tak Dobrý, to bylo. Teďka se pojďme přesunout k, ty, k té tranzici kariérní. Kdy přišla, zlom vlastně, že si, uh, začala, že si začala uvažovat, že budeš pracovat jako vývojářka? Já už jsem měla v práci pocit, že je toho na mě hodně, což si myslím, že zažívá i spousta jiných lidí. A přesto, že jsem tam měla super kolegyně, děti jsem milovala, prostě byla to krásná práce a jsem moc ráda, že jsem ji zažila, fakt si nemůžu stěžovat na to, že by to bývalo, bylo, bylo špatné. Tak bylo pár věcí, které mě jako neustále trápily. Jako například každý ráno, když jsem se v zimě rozmražovat, prostě to čelní sklo toho mého starého Volkswagenu. <laughs> bylo to fakt jako na nervy. Nebo když jsem se bála, že prostě udělám jako v práci nějakou botu a zničím život nějakému dítěti třeba. Je to vlastně nějaký nebezpečné zaměstnání. Taky jsem chtěla třeba jako mít někdy možnost hypotéku třeba a podobně. A tak vlastně se ty věci jako tak poskládaly, že už jsem si řekla, už jako je toho na mě hodně bylo vlastně i tím, jak jsem začala do IT fušovat, tak najednou jsem tam začala všem se všem pomáhat. Vlastně jsem tam trávala hodně, hodně, hodně přes času. <laughs> Takže tak. Takže i z toho, abych měla jako větší klid, tak jsem se pak rozhodla. A to větší. jsi řekla jako ve školství dost, půjdu hledat práci v IT, anebo si tě našla práce v IT, zatímco ty si pracovala ve školství? No já jsem pořád byla odhodlaná, jakože sice jednou odejdu, ale pořád to bylo jako ve velmi vzdáleném čase. A právě loni o Vánocích ve mně to rozhodnutí nějak samo zaklaplo a řekla jsem si, že si do 11. ledna najdu práci. A našla? Jo. <laughs> jak, jak, to, jak to probíhalo? Hele, probíhalo to tak, že jsem dostala miliardu odmítacích dopisů. Spousta HR, istů prostě absolutně nemělo zájem jako o nováčka, který je v moři spousta dalších nováčků. Jasně, ale kde jsi začala? Jakože na jakém portálu, nebo co si vůbec Měla jsi nějakou jako vysněnou pozici? Mm -hmm. o, já jsem věděla, jakou technologii chci používat, a to vlastně byl takový odrazový můstek. Tak jsem hledala firmy, které hledají juniory o, a potřebují Python. Takže jsem rozesílala dopisy, a teda dopisy, maily, že jo. No. A se CVčkem prostě jsem to zkoušela všude, na LinkedInu hodně, a na, o, na Facebooku, že jo, tam jako je spousta o, takhle určených o, stránek. Tam bylo zase fajn, učekejte, že tam měli i. Jako ty inzeráty nějakým způsobem už prokleplí, že jsem jako měla jistotu, že tam nemůže být nějaká jako špatná firma. Tak jsem taky hledala na všech možných uh, jako portálech, kde hledáš práci, asi jako jobs.cz, cokoliv. Takže si postupovala jako plošně? Jo, totálně. A kdy přišel ten první uh, akceptační e-mail? Přišli jich několik, jo. jo jak vlastně, vlastně asi tím, jak jsem to zaplavila internet svojí osobností, <laughs> tak prostě sice malé procento, ale přesto nějaké procento jako dopadlo dobře. Nějaký firmy vlastně už jsem měla i jako v paměti z Čekyta z Jobfairu. No a pak jsem se najednou dostala do pozice, že už jsem si vlastně vybírala já. A vybrala jsi z banku, proč? Protože mi tam ty náboráři přišli, že nejsou ve stresu, což bylo za mě super znamení jako firmní kultury. Jako jedni z mála měli zájem i na mých podmínkách protože já mám třeba nějakou výpovědní lhůtu a tak dále. A to spoustu velkých firm nezajímá. To, to mě zda. docela zajímalo, jak to v tom školství je, když chceš jako opustit. Tak to můžeš na konci školního roku, nebo jak to je? Není to vězení, je to, no. je to v pohodě. <laughs> normálně, normálně, když potřebuješ dát výpověď, tak dáš výpověď a pak je dvouměsíční výpovědní lhůta. Takže, takže ani nemusíš dokončit ten školní rok. Nemusíš dokončit školní rok. A takže ty tam na to byli milí a jaký byly další jejich benefity? No, Uh, nabídli mi spoustu peněz. <laughs> to, jako, což bylo taky super, protože uh, já jsem jako, šla, jako já jsem si myslela, že půjdu s platem dolů. Uh, hodně lidí jako říká, že IT jako tam jsou peníze. A asi jsou, ale většinou ne pro nováčky. A je potřeba počítat s tím, že jako ty první měsíce uh, hlavně u těch korporátů, tak jsou tak, že jako fakt člověk velkou výplatu úplně nemá. Um, ale ty jsi výjimka teda ty si hned dostala jako velkou nabídku. Jo, já jsem si řekla o to hrozně málo a právě jako mi nabídli víc jako několika násobně, což jsem koukala a bylo to super. Ale um, jako nečekala jsem to a myslím si, že by to úplně jako nováčci v IT ani čekat neměli, protože dost často je to o tom, že ta firma do nás musí jako hodně nainvestovat peněz, hodně času, hodně zkušených kolegů a to stojí kupu peněz a ne každý u toho pak třeba zůstane, takže se jim ta investice nemusí nutně vyplatit. Hmm. Vzpomeneš si, kde jsi je našla? Tu banku, pro kterou dneska pracuješ? na jednom z těch úplně jako nepravděpodobných portálů, no. Nevím teďko, jestli to byly Jobs, nebo který z nich to byl, nebo práce CZ, fakt nevím. Nesp a vím, že ještě pak jsou taky ty Glassdoor a pak něco vím, jako Fluff, job, fluff Jobs, asi myslím, že jsou. Uh, nebo Ne, no Fluff Jobs, něco takového. Ale fakt si už nespomínám, kde to bylo, ten inzerát. Ale uhum. postupovalo to jak? Byla byl jsi jistá, že tu práci jako dostaneš po tom, co si třeba absolvovala ten první pohovor do budoucna? Vůbec, potom... vůbec ne. Mm -mm. Ale um, jako právě to postupovalo dobře v tom, že jako jedna z mála firm si mě taky fakt jako vyzkoušeli. To mm -hmm. bylo super. Já jsem jako u ostatních firm hrozně jako neviděla zájem třeba na tom, jestli opravdu něco umím. Že si mě jako dost nevyzkoušeli, tak jsem si říkala, tak jak moc mi vlastně věří, jak moc jako ode mě očekávají. Některé ty firmy taky jako mi poslali třeba test na e-mail v PDFku a dali mi třeba jako dvě hodiny na to, aby ho vyplnila. Ten test byl zastaralý z mýho pohledu měl fakt jako nekvalitně položen otázky a někdy se stalo, že tam třeba byl i programovací jazyk jako úplně jako, jako úplně jiný, než já jsem měla jako dělat. Ale zřejmě jim to nevadilo, no. <laughs> Takže to a nebyly a tady ten přístup, který byl úplně jiný. Předpokládám, že si ten pohovor dělal na dálku. Ano, a jak, jak to teda jako probíhalo? Ty si uh, jako živě programovala před nima, nebo uh, si to dokáže představit? To bylo, to byla strašně super zkušenost. My jsme vlastně jako postupně se poznávali, že vlastně těch po, jako ten pohovor to bylo jako poměrně intenzivně jedno za druhým, jako Že jsme se bavili třeba na téma jaký mám všeobecný rozhled <laughs> v IT, co už jsem dělala za kurzy, a tak jako postupně jsme se poznávali a, a pak vlastně my jako poslali nějaké zadání, měla jsem něco vypracovat. Já jsem to nějak vypracovala a oni super a že bychom se o tom ještě pobavili, zase o tom mém řešení pak jako na pohovoru. A, a asi deset minut před tím pohovorem tak mi přišla zpráva od toho náboráře, že, jako, že super, jenom ať se neléknu, že nás tam bude víc. Že tam budou už i jako seniorní programátoři a že se mě zkusí jako trošku se, se, mnou jako o tom popovídat a že zkusíme ten kód jako nějak dál upravovat. No a to bylo jako úplně šílen, protože se mi rozklepaly ruce. Já si říkám, že to byl docela silný jako výstup z komfortní zóny. Určitě, ale bylo to mnohem lepší, než kdyby mi to napsal prostě třeba pět dní dopředu. Tak to bych asi nevím, jak zvládla, ale takhle to bylo super. A oni vlastně ty kluci byly strašně jako fajn. A já jsem to nějakým zázrakem jako zvládla, tak to bylo dobrý. Nastupovala se teda, dala si výpověď hned ve škole potom, co, co oni ti na, dali tu nabídku. Mm -hmm, ještě ano. jsem se chtěla zeptat, jak to bylo jako s angličtinou? Na jaký úrovni bys řekla, že kdyby se tě zeptala kamarádka, mm -hmm. jestli si má podat CV do zahraniční firmy, tak na jaký úrovni bys jí řekla, jo, neboj se? Je tam trošku blok v tom, že o, já jsem třeba neznala slova z oboru, anglický všechny, takže vždycky to jako trošku náročné. Ale zároveň, jako v z těch firmách, které mají třeba náboráře externí po celém světě, tak většinou není problém s tím, že by na to ty lidi nebyly zvyklí a nějaká otevřenost pro, pro tu komunikaci tam je, jako nějaký prostor. Ale zároveň asi člověk by měl počítat s tím, že se třeba i bude dál zlepšovat a tu angličtinu procvičovat. No. Ale na jaký ty úrovni ta angličtina by. Komunikativní. Musí na, na nějaký, jako no. Musím o mě mluvit a musím rozumět. A když nerozumím, tak se musím o mě zeptat. Jo. Mm. No a teďka k té škole, tam si dala výpověď a nastupovala si potom. To celou práci máš ještě se tam k té škole. Nebylo ti to líto? V tu Hrozně. Chvilku, v tu chvilku, když jsi jako věděla, že odcházíš k počítači od těch dětí, mm. tak jako jestli vlastně jsi potom neříkala Ježíš, já tady opouštím ty děti. Uh, jo, to bylo hodně těžké, no. To jsem obračela dost a děti asi taky, no. To bylo hodně, to bylo blbý. Jako věděla jsem, že oni budou mít super učitelku už od září. Já jsem za sebe našla náhradu super holku, která je taky šikovná v IT a je to super učitelka. Tak aby nešla stejnou, stejnou ne, ne, ne. cestou. <laughs> to snad ne. Ale um, jako věděla jsem, že tam budou muset dva měsíce za mě jako chodit kolegyně suplovat a samozřejmě uh, dětem to bylo líto a mě se jako po nich stejská. Ale s tím nic neuděláš. Oni stejně jako vždycky, každý ten ročník prostě stejně vyroste. <laughs> Takže oni za chvíli <laughs> prostě budou už na druhém stupni a ty, co znám, tak budou za chvíli dospělí lidi. Takže tak prostě je to pocitový poutok k těm konkrétním dětem, ale jo, už tam není. Jo. K té práci, protože si pak vzpomeneš i na ty nepříjemnosti, které tam byly. Jo, jo. Jak, jako, neměla jsem špatnou práci a to je taky fajn, jako si myslím si uvědomit, že je dobrý. Tu práci hledat tak, aby, aby člověk jako nešáhnul hned po první nabídce, ale pokud už odcházím z něčeho, protože chci ve svém životě něco změnit, tak si sama sebe vážit a fakt si najít něco, co mi bude vyhovovat. A to znamená, teda, že letos zimně už nebudeš krábat auto. Přesně tak. <laughs> nebudu vařit termosky s čajem a nebudu krábat auto. A jak probíhá tvůj den, teda, když pracuješ takhle pro zahraniční banku? Ještě jsem se chtěla zeptat, na, jaký, na jakým způsobem s tím spolupracuješ? Jestli uh, to je na hlavní pracovní poměr, nebo jak to je? Uh -uh. Uh, jsem jako podnikatelka a máme spolu uzavřenou smlouvu. To bohužel tady v Čechách se musí obejít kolečko úřadu, tam musíš doložit to, že tu smlouvu má. Někdy i překlad, je to takhle, jako není to úplně, jako že by to byla procházka růžovým sedem, zvlášť pro mě, já nesnáším komunikaci s úřadem, ale naštěstí, paní tam byly moc milí a jako všechno se všemi pomohly. Nicméně, buď můžeš pro za, do zahraničí pracovat jako. Většinou se to dělá tak, že jsi osvč a máš s nima nějakou smlouvu, tak samozřejmě já můžu třeba pracovat ještě i pro Čekítas nebo pro někoho tady. Jakože není jenom Česká republika, co se zaměstnavatelů týče. Chápu. A zase sem přinese, přineseme nějaký penízky jako zase k nám tak, do Čechy. A jak to probíhá, když seš jako osobeče, řekněme, mm -hmm. tak ty fakturuješ jako den, hodiny nebo práci. Jak, jak, to, jak to probíhá tady na, tý, na téhle úrovni? Oni mi zadají práci, kterou chtějí, abych já splnila a já jim potom napíšu o, vlastně kolik hodin o, jsem odpracovala a za to o, to napíšu do té faktory a oni mi pak to zaplatí. A kolik času nad tím trávíš denně třeba? Jako, jestli si teďka představit tvůj den, jako, že si programuješ 4-5 hodin a pak máš relativně volno, anebo jestli děláš 10 hodin? Hm. Já si myslím, že u začátečníka se to nedá vůbec jednoduše takhle jako oddělit, co je práce, co je zábava a co je jako nějaký vlastní rozvoj protože něco uděláš že jo, pro tu firmu, ale pak se musíš ještě dál vzdělávat. Hlavně v začátku je to prostě hodně, i když asi jako rozumně každý se jako vzdělává, ten obor se jako hodně mění. Ale a vždycky je na čem pracovat. Takže hodně času trávím teď i tím, že prostě se vzdělávám dál a dál. A to placení nemáš. Mm -mm. Takže ty máš placení jenom tu práci a když jsem se ptal na to, kolik na jako mě jde o to, jako jestli si to představit jako hlavní pracovní poměr, jako jakože fakt jako ráno staneš 8 hodin, jako děláš vývoj a pak si děláš třeba ještě nějaké vzdělávání. Nebo... Já si myslím, že je to o něco míň vlastně. Mm -hmm. Mm -hmm. Jo, asi o něco míň. když méně než... tomu připošteš to studiu? Oh, ne, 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 tak to ne. <laughs> pak, <laughs> to už, pak už jsme na 12. <laughs> mm -hmm. <laughs> tak nějak, jo, jo, jo. Co přesně tam děláš v té bance a můžeme říct, co to je za banku, aspoň přiblížit? Uh, hele, to je to elektronická banka z pobaltí, uh -huh. takže tak. A co tam, co tam ty máš na starost? No, já mám na starosti vlastně, nebo ne na starosti, ale pomáhám s vývojem těch aplikací, takže... Dej, dej klidně příklad, jako, jestli si to dokážeme představit mm -hmm. my jako běžní uživatele mm -hmm. bankovnictví. Jasně, tak o, asi dneska většinou lidi, že už mají aplikaci v telefonu. Já většinou, s čím teď pomáhám, tak jsou spíš o, jako automatizace těch procesů. Asi by se to dalo představit tak, že když někdo v naší bance dělá manuálně práci a posílá třeba každý den o, nějaký výpisy do nějaké jiné banky, tak já zařídím to, aby to nemusel prostě dělat manuálně a každý den sednout k počítači a udělat to, ale aby se to udělalo samo, aby to ten systém zpracoval sám a pouze pokud je tam nějaký problém, tak to toho našeho jako člověka upozorní, hele, tady je tenhle problém. Tak třeba na tom. Takže šetříš to lidský čas. Přesně tak. Jak je to s Práci sama jako ve vývoji a práci jako v týmu a na kolech a tak jak jaký je ten poměr? Vlastně hodně času pořád s někým mluvím, to jako jo, protože člověk by měl dobře rozumět tomu zadání a tomu vlastně proč to dělá a co je od toho očekáváno. No a Vzhledem k tomu, že já jsem junior, tak um, když narazím na nějaký problém, se kterým se nevím rady, tak zase potřebuju uh, poprosit někoho o pomoc, aby mi třeba tu část systému vysvětlil. Chtěl jsem se zeptat na to, jak se pracuje s tím časem, když ty vlastně de facto sedíš doma a máš to nějak jako vymezen pro sebe, jakože, aby si vyšla ven, aby si potkala, protože ty jsi pracovala vlastně s lidmi mm -hmm. a dneska jako vlastně sedíš hodně doma. Takže jak, jak s tímhle s tím pracuješ? Tak naštěstí tím, že opravdu přes Zoom se dneska dá jako komunikovat úplně v pohodě, klidně celý den, tak mi nechybí až tak kontakt s lidma. To je, to je v pohodě, mnohem víc, než jsem jako se obávala. Ale to chození ven už je horší. No. Já mám pro sebe docela přísný jako denní režim, kdy vím, že mám nějakou dobu vyčleněnou na to, abych třeba cvičila nebo abych se viděla s rodinou. Abych jako se nějak jako hejbala, abych byla třeba chvíli venku. Je to důležitý. Mm -hmm. Zeptám se tě na poslední otázku. Když jsi byla na těch pohovorech, jak oni vnímali Čekytas? Velmi dobře. I v tom zahraničí věděli, o co jde, nebo to si musela vysvětlit? Oni si to dohledali, zřejmě. Mm -hmm. Ale jako tady v Čechách si myslím, že je to dost známý pojem. Mm -hmm. A tvoje další plány, které jsou teďka dál, máš kam se chceš posunout? Jasně, chci být ještě lepší. <laughs> Určitě se chci zlepšit tak, abych jako si to potvrdila, že to byla dobrá životní volba. No, chci na sobě pracovat. To úplně. To, kdyby se povedlo, tak budu šťastná. Říká uh, softwarová vývojářka Kristýna Sedomková. Kristýno, já ti moc krát děkuji za rozhovor. Taky díky. Naše posluchače a posluchačky zdravím a věřte, že IT je budoucnost. Možná i ta vaše. Čekytas podcast. Čekytas.